Promiňte, princezno Twilight, to totiž bylo na ni. Pozor! Páni! Tulorulo, Coconut Cream, co to děláte? To bylo na mou bývalou kámošku. Nejsem tvá bývalá kámoška, to ty jsi má bývalá kámoška. Nechte toho! Víte, přátelství není vždycky snadné, ale rozhodně za něj stojí bojovat. Tohle už jsem slyšela. Ne. Ne. Aha, tady to je. Co je to? No tak, Starlight, nesuď knihu podle obalu. Tohle je deník přátelství mého a mých kamarádek. Je v něm všechno, co jsme se naučili. Třeba přátelství není vždy snadné, ale rozhodně za něj stojí bojovat. Tentokrát budu soudit knihu podle obalu. Můj malý pony, můj malý pony. Magické může být můj malý pony, když se s druhým o něj podělíš. Dobrodružství, legraci, krásné srdce, sílu mít, laskavosti, je snadné dát, a kouzlo všechno dokončí, je tu můj malý pony, já kamarádky nejlepší mám. Můj malý pony, přátelství je magické. Díky, že jste přišli, poníci. Mám pro vás překvapení. Co je to, Twilight? Mám se nějak připravit? Je to tohle? Co Sláva je to? Sláva a proč neštěstí. To tak páchne? Tak počkat. Je to náš deník přátelství. Už jsem ho neviděla, ani nepamatuju. Je trošku neuspořádaný. To teda. V letcích Applejack je rozmačkané jablko. Lekce Fluttershy jsou tak malé, že se nedají ani přečíst. Já chtěla nechat místo pro ostatní. Ani nevím, co je tohleto. Říká se tomu kaligrafie, zlato. Když už píšeš slova, tak ať jsou nádherná. Za to ty ses na lekce o přátelství vrhla s vervou, Rainbow Dash. Co na to říct? Když se něco učím, učím se to pořádně. Našla jsem stránku Pinky. No, já jsem překvapená. Tohle není jediné překvapení. Jsme se rozhodli udělat pro každou z vás jedno. To je úžasné. Dokonalá kopie. To kouzlo jsem se naučila před lety, když jsem potřebovala kopie jistého manifestu. Ještě lepší než dokonalá kopie? Na tuhle lekci už jsem zapomněla. Vzpomínáte na tohle, jak jsem pomohla Deringdu? Nikdy nepodceňuji sílu přátel, kteří ti vždy kryjí záda. Sýrový sendvič, vystřelovací konfety a narozeniny! Když si Twilight vzpomněla na deník, moc jsem se pobavila při jeho čtení. Chtěla jsem i kopii pro sebe. A to mě přivádí ke druhé části překvapení. Mám nápad. Co byste řekli na to, kdybychom zpřístupnili deník všem poníkům? Když ty lekce dáme dalším poníkům dokopit, třeba budou užitečné. Podle mě je to skvělý nápad. Souhlasím, jo! Vždycky jsme to přece chtěli. To je báječné. Jsem úžasná. Jo, dobrý nápad.
Ne, už si s tebou nechci hrát. Proč ne? Ráda skáčeš panáka. Ne, to ty, protože ty vždycky vyhraješ. Děvčata, náhodou jsem zaslechla. Co si dát pauzu a přečíst si o duhových vodopádech od Rainbow Dash? Třeba pomůže. Jo, princezno. Díky Twilight. Díky deníku přátelství jsme hrozně populární. Au. Napadlo nás uspořádat letní tábor znamének. Určitě se přihlásí úplně všichni poníci. Bude to senzace. Tábor znamének je báječný nápad. Jo, ale účelem deníku nemá být žádná reklama. Doufám, že se ta hříbata z našich lekcí opravdu poučí. Ano, poníci z celé Ekvestrie určitě. Ahoj, můžu pomoct? Přišli jsme až z Filadelfie, protože máme výtisky deníku přátelství. Páni, to je úžasné. Který příběh se vám nejví... Podepíšeš je? No, jistě. No, co říkáte na ty lekce? Ještě jsme je nečetli. Jsou to dárky, musí zůstat bez poskvrnky. No... Páni, to za tu cestu stálo. Deskohrevka bude žádný, že nešla. Jen klid, Twilight. Spousta poníků se jistě nechá inspirovat a budou lepší kamarádi. Podle mě je ten deník příšerně poučný. Souhlasím. Poznala jsem úplně nové stránky těch poníků. Kéž by vynechali rarity. Očividně do té knihy s ostatními nepatří. To ano. Kdo si myslí, že je? Ano, byla dobrá při přípravě oslavy dnů Ponyvillu, ale vážně si myslí, že to byl úspěch jen díky ní? Ta drzost! Ale tohle neříkala! Rarity! Chudák Rarity! Slyšela ty ošklivé věci, co říkali ti poníci. Určitě je moc smutná. Půjdu radši za ní. Jen běž, půjdu si promluvit s těma dvěma. Rarity, počkej! Twilight, není to skvělé? Naše deníky jsou všude! Pinky, já musím... Poníci za mnou chodí a říkají, že jsou mé zápisy k popukání! Nějaký poník přišel až za Pegasus, aby mi řekl, jak se mu mé lekce líbí. Ráda slyším, že aspoň nějaké poníky ten deník inspiroval. Dívej, to je Pinky Pie, ta je legrační. Hýňání je ta nejlepší reakce. No, aspoň máš kladnou reakci. Právě jsem viděla Rarity a jí to všechno s deníkem dost rozrušilo. To je zlé. Počkat, to nebylo legrační. Tak jo, uvidíme se nejspíš později, že? Jo, ahoj, Twilight. Klasická Pinky, ve skutečnosti je zábavnější. Vždyť mě znáš už spoustu let. Možná je na čase skončit. Vytrhal jsem všechny lekce Twilight Sparkle, protože překáželi těm dobrým. Chceš říct, že jsi vynechal lekce? Všechny máme drahocené zkušenosti. Hele, mám skvělý nápad. Co kdybyste si vy dva povídali chvilku s Twilight a já se vrátím k věcem jako práce a spánek a vlastně k něčemu jinému. Nechceme slyšet její nudné lekce. Tak pověz znovu, jak jsi poznala Derringdu? Zase, už jsem to vyprávěla. Asi 50krát. Nemůžeme se toho nabažit. No tak, nechceš přece zklamat fanoušky. Jenže já vážně potřebuju zahnat ty bouřkové mraky zpět do jejich ohrad. Bezva, poletíme s tebou a ty nám řekneš ten příběh tam. Co se děje tady? Já to nechápu. Jak to stoupíš?
Prosím, nechte mě být. Prosím. Tak. Fluttershy, co se děje? Chceme odpovědi. Jo, máme právo to vědět. A co jde po nici? Chceme vědět, proč se Fluttershy učí pořád to samé, jak být průbojná. I já jsem se naučil víc než ona. Proč nemůžu být v knize? Cože? Vážně? Útočíš na mou kamarádku, protože chceš být v knize? To je dobré, já to zvládnu. Poslouchejte, jsem průbojnější. A ano, chvíli mi to trvalo. Ale co pak můžete říct, že jste se hned naučili něco, co vás změnilo? To si nemyslím. Páni, jsi úplně jiná než ta Fluttershy v knize. Nevím, co si o tom myslet. Zdá se, že nikdo v Equestrii nevnímá v denících tu část o přátelství. Rarity, jsi v pořádku? Co to děláš? Šiju si pláštěnku. A proč? Nevím, šiju proti stresu. Proti stresu? Když jsem slyšela ty dva v kavárně, pochopila jsem, proč mi už pár dní ruší objednávky. Cože? Proč ruší poníci svoje objednávky? Protože už mě nemají rádi. Bojkotují mě. Tohle je tedy skandál. Ale když si s těmi poníky promluvím, pochopíš, že je to nesmyslné. Potřebuju 100 dek a to hned. Promiň, Twilight. Bezva, jeden poník mě má ještě rád. Nechci nic, Noble. Co se děje, Appleček? Populární jsem, Twilight. Jsem populární a vůbec se mi to nelíbí. Jenom běž, já tu zůstanu. Chceme poznat, jak Appleček opravdu žije. Jestli ta kniha nelže. Appleček, kdo jsou ti poníci? Říkají si ctitelé sladkého jablka. Prý četli mé záznamy v deníku a cítí se být součástí rodiny a chtějí se stát skutečnou součástí rodiny. Tvé záznamy v deníku? Víš o tom, že jsou kamarádi jako rodina a tak? Můžeš se jich zbavit? Co, vykopnout svou rodinu? Babičko Smithová, počkej, pomůžu ti. Tady je! Kéž bychom ten deník nezveřejnili. Tady jsi, Bezva. Jdu od Rarity. Už je jí líp a... No ne, zase koukáš z okna. Bylo to tak zlé i ve Sweet Apple Acres? Je to zlé všude. Chtěla jsem udělat dobrou věc, pomáhat. Jak mohl vést deník přátelství k nepřátelství? Twilight, ty za to nemůžeš. Jistě, že můžu. Kdyby mě nenapadlo udělat ty výtisky, nic z toho by se nestalo. Svým kamarádkám jsem znepříjemnila život. Podle mě jsi na sebe až moc přísná. Vážně? Nevěděla jsem, kam jít. Mám tolik vaření a uklízení a péče o rodinu, že mi na nic už nezbývá čas. Aspoň se poníci nesmějí, když promluvíš. Ani já nechci být pořád jen vtipná. Povídám, dny zábavné Pinky už skončily. Myslíte, že máte problémy? Já vím, že jsem senzační, ale nemůžu jít ani na záchod, aby mi nějaký poník neřekl, jak jsem skvělá. Rarity? Co to máš na sobě? Své emoce, zlato! Šitím bez stresu! Nevím, co budu dělat, jestli se budu muset bránit. Ještě jednou! O, promiň, zlato, síla zvyku. Chceme dovnitř!
Tak jo, ať se jim to nelíbí, ale to neznamená, že jsi udělala něco špatně. Jo, udělala. Vydat ten deník byl můj nápad. A nenapadlo by mě, že to bude mít takový účinek. Není to tvá chyba, je to chyba ostatních. Soustředí se na špatné věci a... Počkej tady, mám nápad. Už čekat nemůžu. Musím to napravit. Přestaňte už, prosím, dost! Princezna Twilight, jsem z kroniky Canterlotu. Co byste řekla na otázku, proč jste se přestěhovala do Ponyvillu? Abych se naučila vše o přátelství a proto existuje ten deník. Nějaký čas mi trvalo, než jsem vše pochopila, ale poníci, co stojí vedle mě, mě naučili pochopit lekce v deníku. Applejack, Pinkie Pie, Rainbow Dash, Rarity a taky Fluttershy. A pak jste to byli vy. Moc jsem se naučila a... Víte, takhle, podle některých poníků je k neuvěření, že se z vás stali přítelkyně. K neuvěření? No ano, přečetl jsem deník až do konce a vaše postava by byla mnohem zajímavější, kdyby zůstala v Canterlotu. Má postava? Jsme skuteční poníci. Tenhle deník je záznam věcí, které se nám staly. Udělali jsme chyby a poučili se z nich. A co Rarity? Máme věřit, že se naučila něco, co tam napsala? Proto musíte fandit Dash. Jako jediná se nemusela nic učit, protože ona už byla skvělá. Twilight byla lepší, než měla křídla. Fluttershy je tak příšerně a nevýslovně plachá, prosím vás. Já myslím, že skvělá. Jsou Pinkie Pie a Applejack příbuzné nebo co? Teď se mi nelíbí. Poslouchejte! Nejsem fakt dokonalá, chyba má je v knize psaná. Dokonalý nikdo není, smutné, že si to někdo myslí. Dík chybám jsme jedinečné, to oni nás spojují. Tak netvař se, že je to špatné, právě chyby nás posílí. Nejsme svaté a bez chybičky malé. Snažíme se dost a díky chybám jdeme dál. Jo, chyby máme, však pracujeme na nich, tak nám řekni ty své, vždyť posílí nás i to špatné. Jsem prý jako střela a jako velryba prý ego mám a hodně si o sobě myslím, díky tomu i selhávám. Jo, hysterka já umím být, dík tomu vyčnívám. A já se chci všem zavděčit a tak jsem až moc upřímná, avšak nejsme svaté a bez chybičky malé. Snažíme se dost a díky chybám jdeme dál. Jo, chyby máme, však pracujeme na nich, tak nám řekni ty své, vždyť posílí nás i to špatné. Poníci myslí, že samý smích jsem, že nejsem upřímná, ale jsem tolik ráda, že se mnou jste, tak vtipkuju až moc možná. Jo, nabít trochu té jistoty, muset vylézt z ulity své. No, kdo je tu dokonalý a každý z vás někdy chybí a proto... Nejsme svaté a bez chybičky malé. Snažíme se dost a díky chybám jdeme dál. Jo, chyby máme, však pracujeme na nich, tak nám řekni ty své, vždyť posílí nás i to špatné. Vidíte, poníci? Nikdy jsme neřekli, že jsme dokonalé. Bez nedostatků bychom se nemuseli učit přátelství. Bez nedostatků bychom asi žádné přátelství neměli. Applejack je nejsilnější. Pinky mě rozesměje, jen proto to čtu. Ale ne. No, to se povedlo. Holky, našla jsem dva poníky, které si vyslechněte. Chtěli jsme vám všem poděkovat. Za všechno. Jo,
Naše přátelství? No, měli jsme problémy, než jsme přečetli deník. Ukázal nám, že kamarádky překonají těžkosti a že je to ještě posílí. Jsme teď lepší kamarádky než dřív. Doopravdy. Neumíte si ani představit, co to pro mě znamená. Díky, že jste nám to řekli. Máme za sebou těžké dny, ale když víme, že jsme vám pomohli. Pak stály ty těžkosti za to, viď? To tedy ano. Moda je přelétavá, přátelství je věčné. Jsou i horší věci, než nebýt schopná něco udělat bez lichotek, jak jsem úžasná. Nezměníme, co si o nás myslí ostatní, ale můžeme změnit to, jak nás to ovlivní. Nebo jak nás to neovlivní. Do toho, smějte se. Ještě se musíme vypořádat s nimi, že? Soupinky, tak nám to užívej si chvíle přátelství, Epleček, však oni počkají. Na českém znění spolupracovali Irena Hrubá, Jana Mařesová, Radka Stupková, Šárka Vondrová, Zuzana Hikišová, Helena Brabcová, Kateřina Březinová, Jakub Nemčok, Bohuslav Kalva, Daniel Krejčík, Jana Hvozdenská, Ivana Korolová, Robin Pařík a další. Překlad Stanislava Bartošová, zvuk Alexandr Vrbata, úprava a režie Hana Krtičková. Vyrobilo studio Bér v roce 2017.